mír. Dva uherští králové, totiž Bela a Štěpán, posílají k Přemyslovi posly, aby žádali o mír a smluvili podmínky. Jsou to nejvznešenější velmožové. Jde s nimi biskup a řada kněží a dále služebníci. Všichni jsou oděni jako o velkých svátcích. Mají cípaté kabátce, úzké nohavice s punčochami Šuby, vrch karmazinové, spod liští, svazované zlatým pasomanem. Jdou vážně, klopí hlavu, a lid se na ně dívá, a rytířové si je prohlížejí. Nikdo neřekne tak ani tak, ale když přejdou a když zmizejí v zátočině, propukne v zástupech veselí. Jeden čtverák se bije do zadku, druhý huláká, třetí dělá směšné posunky a snad i se mají co držet, aby si neposkočili. Ach, vítězití je věc veselá a plná štěstí. Zatím král Přemysl mluví s velikou mírností k vyslancům. Řekl toto. Mnohem raději bych válčil s pohany než s křesťanským králem. Nemám proti němu zášť, ctím ho, podávám mu ruku a nabízím mu věčné přátelství. Co nás rozděluje? Co rozděluje panovníky jediné víry? Když pohané obcházejí jejich země a když náboženství dochází na všech stranách škody. Neučiním nic, co krále uráží, nepoplením jejich města, nezloupím jejich truhlice, nevezmu jejich zemi chci obrátit vojska. A král starší Bela a král mladší Štěpán nechť zanechají piklů a nechce s sjednotí s mou vládou proti pohanstvu. Slyší se podobnou řeč? Nevěří čeští šlechticové svým uším a stoupá jim na mysl tisíc otázek. Jakže? Král ustoupí? Z krásného výboje vítězství nic nebude? Unikne nám většina kořisti? Neustanoví nás v dobitých krajích za hejtmany? Bylo marné prolévat i krev? Kdo mu radí k takové povolnosti? Jaká slabost, jaká opatrnost mu vyráží s rukou jistý prospěch? Což si chce jen krýt záda? Vězí mu v hlavě císařské důstojenství? Chce jako nějaký rap sloužit papeži? Králova schovývavost je šlechticům nepochopitelná naplňuje je zklamáním, jitří jejich hněv. Čelo samá vrázka jsou plni vsteku, ale olomoucký biskup Bruno, týž, který byl kdysi ustanoven, aby bděl nad vládou přemyslovou a který s králem často rozmlouvá o obnově starého arcibiskupství, ten moudrý Bruno je šťastný. Bůh, pravý král, mi nedopřál syna, ale mám neteř jménem Kunhutu, která je dcerou Markraběte Braniborského. Tu kunhu tu miluji, poutá mě k ní náklonost. Je mi nejmilejší a vystrojím jí svatbu, o jaké se bude dlouho mluvit, Dám její ruku statečnému synovi uherského krále, neboť mi Bůh radí, abych nějakým vhodným způsobem upevnil přátelský svazek s uherskými krály a abych s nimi žil v družné schodě.